Ahoj, dneska bych chtěl mluvit o koktavosti tak nějak celkově, co mě napadne. Nemám nic připraveného, nemám žádný téma. Chtěl bych tak nějak trošku popsat, co jsem si stanovil v hlavě, jaký jsem měl dřív přístup ke koktavosti, jak jsem na ní přemýšlel, nějaký ty špatné věci, jak mě to ovlivňovalo. A pak zároveň ale celým tímhletím videem ti dám jednu myšlenku, kterou já si myslím, že ti může právě v celé téhleté koktavosti, na celé tvojí cestě za plynulostí neuvěřitelně pomoct. Jsem Šimon, pomáhám lidem s koktavostí, celý život jsem koktal, pak jsem to překonal, tady tu větu říkám v každém videu, ale dneska bych chtěl trošku víc popsat tu cestu, jak jsem se u ní cítil, moje myšlenky, řekněme, a jak to beru teďka zpětně retrospektivně. Udělal jsem si ranní kávu, takže můžeme rovnou na video. Tím, čím bych chtěl asi začít, je myšlenka, kterou jsem měl strašně moc, a to je ta, že mě vlastně štvalo, že mám koktavost, samozřejmě, ale štvalo mě to strašně moc v tom, že jsem si představoval sám sebe, jak kdybych zaostával nad ostatními. Když někdo má nějaký cíl, nějaký plán, a může to být klidně kariéra, ale může to být klidně i cíl, že si dojde do restaurace nebo že si zavolá, objedná si jídlo. Ale nebo právě ty sny, cestování, kariéra, práce, podnikání, tak ten člověk přemýšlí jenom nad těmi věcmi, jak to udělat, jak být co nejlepší v tom, strategie, a přemýšlí jenom nad tou věcí. A tady ta možnost přemýšlet jenom nad tou věcí a ne nad tou koktavostí je strašně krásná věc. A pokud koktáš, a já jsem koktal a tady to jsem neznal, neexistovala věc, nad kterou jsem si nespomněl nad mojí koktavostí. Bylo to 24/7. A zpětně se až říkám, že jak jsem to zvládal tak dlouho. Protože já jsem dlouho nedělal nic s mojí koktavostí, nebo jsem skákal z jedné věci na druhou, na internetu jsem si hledal příběhy ostatních, ale vyloženě jsem neudělal žádný ten krok, neměl jsem žádnou rutinu. Rutina je to, co předávám na mém kanále, mám na to celý kurz, který je shrnutý, je tam všechno nejpotřebnější, nechám ti ho v popisku videa, anebo o tom mám celý můj kanál. Každopádně tahleta myšlenka mě strašně štvala, že vlastně nějaký normální člověk, naprostá drtivá většina člověka je někde v jejich životě a já vlastně jsem tady. A když jsem začal pracovat s mojí koktavostí, jak jsem se cítil, že vlastně já nepracuju vejš, ale já pracuji jenom, abych se dostal na ten level normálního člověka. A tady to je strašně negativní věc, co si myslet a co mít. A proto asi tě ani nechci přesvědčovat, že to tak není, protože to tak klidně může být. Ale teďka zpětně, jak jsem říkal, to beru úplně jinak. A chtěl bych, aby si to zkusil takhle převzat třeba ode mě. A to je to, že není to tak, že ty se posouváš jenom na ten level. Je to tak, že ty tím, nebo aspoň pokud si vybereš moji metodu, jak překonat koktavost, není jedna metoda, jedna cesta, je jich spousty, ale ta moje byla skvělá v tom, že tě vyvíjí i jako řečníka. Že to není jenom to, že se zbavíš koktavosti, ale budeš kvůli tomu mluvit takhle a takhle budeš mluvit, aby si nekoktal, což znám takové lidi, kteří překonají koktavost, ale potom mluví tímhletím způsobem. Pro mě ta cesta vždycky byla skoro stejně důležitá jako zbavit se koktavosti, stát se skvělým řečníkem, umět komunikovat, pracovat se svojí řečí a využívat ji v každodenním životě. A proto, když to vezmeš, tak ty nejedeš jenom na ten normální startovací lineu, ale pokud se zbavíš koktavosti touhletou metodou například, tak se posouváš nahoru, protože se staneš lepším řečníkem. A nemusím asi říkat, že mluvíš každý den, mluvení využíváš všude. Vyjednávání, ale i v partnerském vztahu s kamarády, v práci, v kariéře, úplně všude. Mluvení je super schopnost. A proto bych chtěl, abys to zkusil brát tak, že pokud si to někdy bral jako já, že to není takhle, ale že je to takhle. Je to těžké to takhle vzít, nemusíš to tak vzít, ale je to skvělá věc, jak se na tady to celé dívat. Takže tohle je jedna věc. Trošku jsem v ní nakousl právě ty sny, to, že ta koktavost je 24/7 a ty sny je taky strašná škoda, strašná věc, kterou jsem mýval, kterou lidi s koktavostí mají
A to je to, že se vzdáváš svých snů, vzdáváš se svých cílů kvůli koktavosti. A tady opět, jak tady to zlepšit, jak bych si přál já, abych to dělal už od začátku a ne abych na to přišel až později, je brát to tak, že ty jdeš proti té koktavosti, ty jdeš překonat a nevzdáš se těch snů. Ono většinou, když jsem si to třeba řekl, že se vzdám těch snů, tak ve výsledku jsem se jich nevzdal, furt jsem na nich pracoval. Ale nebyla to ta práce, že jsem měl z tohoto nadšení, že jdu si proto, zvládnu to, vypracuju se a pak to půjde a dokážu to, protože jsem tam vždycky měl to, že ale já koktám vlastně. Ale neovlivnilo mě to, že jsem to nedělal. Což je ale strašná škoda, protože tady tu celou cestu v tvém životě, tvoje osobní cesta, a bavíme se o čemkoliv, bavíme se o lásce, bavíme se ale v tomhle příkladě hodně o podnikání, zaměstnání, kariéře, úplně cokoliv. Tak ber to tak, že, jak jsem říkal, stáváš se lepším řečníkem, překonáváš koktavost, ty sny máš a ty sny ti neutečou, ty sny budeš mít v hlavě. Pokud už jsi byl v takové fázi, že jsi vyloženě udělal rozhodnutí, který tě zbavilo svých snů, tak je mi to moc líto a je třeba to změnit, je třeba obnovit si ten sen a jít do toho s tím, že ty víš, že do toho jdeš a užívat si tu cestu tím pádem. Já neříkám, že zapomeň na to, že máš koktavost, ale ty víš, že se zbavíš koktavosti. Je to ten první krok na celé tady té cestě. Věřit. Mít tu víru, že se té koktavosti zbavíš. Já ti garantuju, že se zbavíš koktavosti. Nebojím se to říct, já ti garantuju, že se zbavíš koktavosti, jenom nevím, za jak dlouho to bude. Pokud to vzdáš, tak ti garantuju, že se nezbavíš koktavosti. Ale pokud máš tu víru, tak věz, že ty sny se naplní. Ty cíle se ti splní a koktavost v tom nehraje roli. A to je ten finální gól s tou koktavostí. Aby koktavost neovlivňovala tvůj život. A proto pokud se zbavíš koktavosti, ne pokud, ale až se zbavíš koktavosti, pokud to samozřejmě nezdáš, tak se ti právě tady ty všechny sny splní. A pokud si něco vezmeš z tohoto videa, tak budu rád, když to bude to, že neovlivní tvoje koktavost, i když koktáš, tu tvoji cestu, tu celou zkušenost, ten zážitek, tvůj život. Upřímně, měl by se snažit brát tvůj život, jako kdyby si už přestal koktat. Ne, že by si zapomněl opět na to, že koktáš, ale nikdo nechce teď začít pracovat se svojí koktavostí na 2 roky a 2 roky přetrpět. Furt žít v tom špatném mindsetu, furt být ta oběť v tomhletom příběhu, mít negativní emoce. A ono paradoxně, aby si se zbavil koktavosti, a na mém kanále jsou na tady to videa, tak je třeba jednat na základě toho, že vlastně si už se zbavil koktavosti. Nemyslím to tak, že si přesvědčí, že nekoktáš, ale myslím to tak, že jak by se cítil člověk, jak by se cítil ty, až přestaneš koktat, jak se budeš cítit. Budeš se cítit volnej, svobodnej, koktavost tě nebude ovlivňovat, nevyhneš se mluvící situaci kvůli koktavosti a můžeš vyjmenovat spoustu věcí. Klidně si je napiš. V kurzu tady to mám. Napiš si to. A jednej na základě tady toho, jednej na základě svého nového já. Člověka, co nekoktá. Ale ty furt tu koktavost samozřejmě budeš mít v hlavě, ale už budeš do té situace, že se jí nevyhneš. Ráno vstaneš a nebudeš se cítit, že já koktám, nic se mi v životě nesplní, ty negativní myšlenky, které moc dobře znáš, nemusím je tady snad ani říkat. Ale vstaneš s tím, že jdu proti mý koktavosti. Dneska je zase možnost trénovat nástroje, zlepšit se. Dneska mě čeká, že jdu tady s přítelkyní do restaurace, s kamarádem do restaurace nebo sám do restaurace a budu si tam muset objednat jídlo. Jak by reagovalo tvoje nové já, co nekoktá, takže tam přijde a objedná si, na co má chuť a neřeší. Zkus si tady to převzat. S tím, že samozřejmě tady to nejde udělat, tak uděláš to, že tam jdeš, s tím, že nad tím přemýšlíš. Ty jdeš do toho, zaslo mi teďka světlo, ty jdeš do toho s tím, že si objednáš jídlo, na který máš chuť, jdeš se zlepšit, jdeš se posunout v té plynulosti. Je to strašně podceňovaná věc, tady ta změna toho mindsetu, ta změna toho přemýšlení v celé té koktavosti.
ale je to neskutečně moc důležitý. A věř mi, že se ti bude žít líp. Věř mi, že se ti bude vstávat líp. Pokud budeš mít svoji denní rutinu, budeš vědět, co trénovat, budeš vědět, že seš na té cestě, tak ti garantuju, že okamžitě uvidíš tu změnu. Už to není tak, že ve 3 hodiny ráno si čteš příběhy jako já ostatních, co koktali a zbavili se toho, hledáš si 30. video na YouTube, 30. metodu, chceš si zaplatit tady ten kemp proti koktavosti, tady tu metodu, tady tu strategii, nevíš, co dělat, jdeš spát s brekem a ráno vstaneš a nic nezměníš a jdeš dál a zase se vyhýbáš situacím. Už jenom to, že změníš tady to, nastavíš si denní plán, co trénovat a víš, že jsi na tady té cestě a že to zvládneš, tak jenom tady to samo o sobě za prvé ti zlepší tvoje mluvení automaticky, tvoji plynulost, budeš se cítit líp. Mluvíme na základě toho, jak se cítíme. Okamžitě budeš mluvit plynulej, ale hlavně se budeš cítit líp v celém tvém životě. A tady ta cesta, jak jsem říkal, není proto, aby si 2 roky teďka žil nejhůř na světě a pak se zbavil koktavosti. Tak se ani nezbavíš koktavosti. Zbavíš se koktavosti tak, že se budeš cítit už teď dobře. Protože víš, že máš ten plán, máš tu víru, jak jsme si řekl, krok 1 v celé tady té cestě, že uvěříš tomu, že se zbavíš koktavosti. Máš tu víru, máš co dělat, máš tu práci, každý den jdeš proti té koktavosti. Tady to bych si přál, abych věděl mnohem dřív. Už si zapnu to světlo, aby to vypadalo líp. Tady to bych si přál, aby si věděl abych já věděl mnohem dřív. A kdybych tady to věděl mnohem dřív, tak za prvé se zbavím koktavosti mnohem dřív a za druhé bych si tu cestu mnohem víc užíval. Takže nevěděl jsem, o čem v tomhletom videu budu mluvit, ale asi to nechám na téhletý myšlence. Měj ten systém, ať už ode mě, ať už od někoho jiného, uvěř, že se zbavíš koktavosti a každý den měj tak, že nejsi ta oběť, nevíš, co budu dělat, je to strašný, mám negativní emoce, ale vím, co dělat, pracuji na sobě a koktavosti se zbavím. Já budu moc rád, když ti na tady té cestě budu moc pomoct. Teďka stříhám tady to video a uvědomil jsem si, že jsem zapomněl říct, že ti v popisku ještě nechám odkaz, kde můžeš dostat jedno video, jeden ten den toho kurzu zdarma, aby si viděl, jak to vypadá, jak to působí a pak se mohl rozhodnout, jestli chceš začít tvou cestu k plynulosti. A taky jsem zapomněl ukončit to video, takže jak jsem říkal, kdyby si cokoliv potřeboval ujistit se, zeptat se, jsem tady pro tebe a budu ti držet palce na tvojí cestě k plynulosti.